Matku, pojď sem. Matý, pojď sem, tam nesmíš. Zapadá ještě tam jednu. Matýsku, buďte tady. Buďte tady, ale broučkové moje. To jsou šerní. No, buďte tady, jo, prdelky. Tak to je mocný. Vem koukat, hele, hele, už to poletí. Koukej, koukej. To jsou pecky. A u já se naboje. Počkej, Bedečko. Milonko, nalez tam. Už tam to není. Ale bude, dáme, neboj. Pusty, je to pěkný. A tam taky letí hala. A pak to bouchne. Ano, bouchne a to bude krásné. Hele, táta se to pojde. A pak to bouchne. Hele, strejda. Ano, ti jde! Ty krás! Pavlo, podívej se na psa. Ten tam jančí. Myslíš, že jančí? Medunka, pojď sem. Mami, to byl super oheň. To bylo hezký, viď? Jo. Medunko, Medunko. Mami. Ne, tam to je, podívej, tam to je. Koukám. Medunko, pojďte sem. Medunko. Já jsem taky tady. No, buď tady, jsi žádná holčička. Ještě bude, nebo? Oni už to dal zapálit. No, jasně. Kluci, ať vidíme, běžte na stranu. Medunko, pojď sem k nám. Už to padá dolů. Už to padá dolů. Koukejte. O nic. Nechoďte k tomu.
Jedu! Nic, kurva. Ale ty tady mám do téhle strany. Nechci se jim. Mě se tam nějak nechce. Taky ne. Měli jste tam. No. Ale, jo, ne. Miro, Medunko, pojď sem. Ne, Janči. Běž na stranu. Tam to taky dělá. Je, se týká. Tam to dělá. Tam taky až zádu, víš, úplně, no. Pojď, jak se to blízká. To je zážitek pro ty děti, víš. Já to chci domů. Ty to chci domů, jo. Jo. Tata pustí v obýváku, no. Bude bez jo! Další, hezký! Jo! A pak tam budou kadeři! Ty vole. Bacha, pojď na stranu. Bacha! Bacha! Dobrý! To je? Já jsem se neknul! No já taky! A s tý koule ne, s tý stavbou nechtěla. Vylítnou, ty varo, ona se udusí v tom, ty varo. Já jdu za mamou! Vydrž, nechoď tam. No, ne. Medunko. Ne. Já jdu za mamou! Další! Ještě furt to kouří, ty vole, frýna. Další! Další, až teď! Já! Trvá díl. No. Mami to chci domů. Mami to chci domů. Mami, tam to chci domů. To zapadne mi to. Tam to chci taky domů. Já to chci taky domů. Bacha. Bacha. To bude modrý dým. Já to je, já to kouchne. Tak vidíš to už. Daj. Co to bylo? To byla ta koule, jo? Ne, koule jsem dělal já. Koule dělal Mirek. A co to bouchlo teďka? No, no to, co se má házet dovnitř, jenomže ho to vevnitř vybuchuje, tak to nechávají. Jo, tak to je škoda, ale... Je, no. Tak já to zkouším dávat do jiný, to nenechávejte venku, Milana. To je zelená a bílá ještě. Počkej. Vyhodíte já! Mami! To jsou koule, z toho jde dým jenom. Mami, já jsem se tam vzal. Ne, z toho jde jenom dým. Jo! Pákaní. Ty vole, kluci bacha! No a Milane, to nebyl dobrý nápad. Jo. Tati bacha! Už nemám plyn? No kde jsou tam ty zapalovače všecky? No, to nevím. Já žádný nemám. A i ty, jak jsi na ten bílej? No to Kristýna se ho vzala tam. No a jeho může Kristýna to hůlí, nebo co? Tady máš svědky, Milane, no? Ne, táto vyjedej. Ale já si taky. Táto zapalovače jsou my, tak. No, ale jsou svědky, když to ještě. To jsou mazlíkový koule, ne? Tady měli v týdnu tyhle těch zapalovačů, ty nemůžu nejen na vyjedej. Jo! Musí to být na rovině. Musí to být na rovině.
koukejte na, na ten pařez. Na ten pařez tu jde. Tamhle vzadu, hele, zase. Benešově. To je Benešově. Asi. A Bartice Benešov. Ty vole, to se nedá číst. Neodkavuju. Co by se zkusil? Mído! Co? Něco ti dělá telefon. To nevadí. Dobře. Natáčíš. Já jsem tady. Juuu! Milane, to by se nějak nedaří. Koukej, Matýsko, hele. Ale sněží. Sněží, no. Dívej, doufám. Na teď. Míro, nádej, tak dobrý. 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 Je to zapalené na zemi. Hele, hladoveček, kouká, co by snědla. Neblbni ho. Víš, je to hasič. Víš? Mami, mami, tata je hasič. A je to musí poštíkat. Tam nahoře je tam poštíkat. Hasič stačí. Teda vy schodíte kilo těch, než to vyběhne to šestého kopce. Jedu! Ne, proč běhej nahoru, proč běhej jdou. Jedu! Káááááá! Stejně nahoru, jo. Nech toho. Aha. Tak dělej! Kurva! Nestraš ty malý. Kurva! Hezky! Hezky! Kolik toho ještě máte? Máme tam ještě doma něco. Každé jednu a pak čmeldu. Mami, mami, já se taky na luku. Pojď taky kuličku máš, co chceš? Je, já. Hoď jí do země. Hoď jí na zem. Já jsem jí. Takhle, hele, Matýsku, takhle. Koukejte. Teď dobra jdu. Tak já. Mědej. Hasky. Vydrž! Hodí pořádně. Dobře, Máťa. Hezky. Ještě jednu. Mami, ještě jednu. Milane, ještě jednu. Máme, Máťa, hodí pořádně. Tak co je? Nevím, co ještě je. Pozor. Nahoře. Mám strach. A ten válec už jste odpálili. Mami, mami, mami na luku taky. Mami na luku. Mami, mami na luku. Počkej. Tak co je?